Takže čus lidi, vítám vás tady dneska u mého dalšího videa. Dneska to bude zase video z Formule Apex, tady z Robloxu, takže dneska si zajdeme závod a ukážeme si i kvalifikaci a další takové věci. Takže my můžeme jít na to, uvidíme se kvalifikaci, čau. Takže my už tady vybíráme trať, kterou pojedeme na závod a v kvalifikaci a vypadá to, že bude Mexiko a pojedeme 3 kola a bude svítit slunko, takže zkusíme, doufejme, že se nám to povede. Doufejme, že zajedeme pole position, takže jdeme na to. OK, takže už tady jedu kvalifikaci, zkouším tady nějaké, dáme baterku teďka, zkusíme tady zajet co nejrychlejší kolo a my se uvidíme až na konci kvalifikace. OK, takže tady projíždíme technickou pasáží, kterou musíte projet dobře, jinak vám to může celý čas dohnojit, jak bych já řekl. Takže teďka tady vidíte tu technickou pasáž, je to hodně zatáčkovitá pasáž a pak je tu tady taková rovinka a zatáčka, do které se blížíme do konce. OK, tady už tady následou poslední zatáčky, zkusíme, doufejme, ty vole, škoda, nevadí ale. OK, pokračujeme dál, pojďme. Nevadí, máme 3 nejrychlejší sektory, takže zkusíme zajet, pojď. Nice. OK, takže jak vidíte, takže tady jsme skončili na pole position a do závodu startujeme jako první. OK, takže já tady vyberu softy, doufám, že se to nějak nebugne, takže jdeme na to, to se většinou stává, takže jdeme na to, aha, dobře, tak jedeme poslední, no, takže jdeme na to. Zkusíme comeback ze 4. na 1., takže jdeme na to. OK, takže já už jsem tady dohnal, zkusíme předjet všechny najednou, anebo je zkusíme na DRS-ku dát na první rovince a nejdelší z této trati. OK, takže já už jsem tady a už jsem předjel prvního a blížím se na další 2. OK, takže už je tady mám na dostřel, zkusíme to teďka dát na tom DRS-ku. Na téhle takové další rovince a uvidíme, dokážeme to do zatáčky, nebo to budeme muset udělat až pak, zatím nevidím a je to tam předjeli jsme ho, takže jedeme si pro první místo. Takže já už jsem tady u prvního místa, uvidíme, jestli to dokážeme uhájit a máme tu teďka rovinku a ano, jsme na prvním místě a teď už jenom dojet. Takže už jsme tady v posledním kole, zajeli jsme nejrychlejší čas teď se budeme snažit zajet co nejlíp a hlavně udržet tu výhru. Takže máme tu dlouhou rovinku, teď tu máme takovou menší šikanu, kterou musíte projet rychle a dobře. Teď se mi to zrovna moc nepovedlo, takže zkusíme to zajet teďka co nejrychleji, hlavně výjezd si připravit trochu a zajet to. OK, takže teď jsme tu na té rovince, teď hlavně dobrzdit, no brzná zóna nám vyšla, teď potřebujeme výjezd, to nám taky dobře vyšlo, teď už je technická pasáž, kterou musíme projet, pak už jsou cílové zatáčky. Takže máme tu konec kola a vypadá to, že z posledního místa jsme se dostali na první. Takže já děkuji, že jste se dívali, odběr, like dejte určitě pro další takovéhle videa a touto krásnou výhrou z posledního místa se můžeme rozloučit. Další videa. Čus.